dalšího videa. Tak se tady najdeme. Jakou vždycky se pojmenuju Vyčk. To už víte. To jsme si teď baví tady tohle. Zahrám si. Možná ještě si zahraju Clash Royale nebo Brawl Stars. Ještě nevím. Natočím to na YouTube. Ten, pojď, pojď. Ne. Tam to. Oh. Takový koušek. Dem, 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 dem. Ne. No. 472. Tak jdem hrát na to zase. Už znovu. Jdi tam. Jdeš. Hop, hop. No jak vidíte, chtěl jsem si udělat českou vlajku, ale nepovedlo se mi to, tak jsem udělal takovou. Je to podobný trošku, ale jinak to nejde. To nevadí. Jdem. Tvůj, ty malý šprte. Tam štve. Jdeme, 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 jdeme. To dám, toho dám. No. Ty vole, mají guny, jako. Šakr. Jdem na to. Hop, hop. Ješ. To si nevezmeš, kamaráde. Taky ne. What? Wow, wow, wow. No, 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 no. Bohužel se to nepovedlo, to nevadí. Ty reklamy. To je strašný. Tak jo, pro někoho tady máte skiny, běči, různý třeba tadyhle. Já si teď vezmu a vám ukážu. Třeba tady máte americkou, až vezmu tady tohle, koukejte. Ještě to ne. To ne, to ne. Nebo to ne. Tak tohle si teď vezmu. Koukejte, jo. Třeba tam toho, co jste tam viděl taky. Pozbíráme. Pojď, kámo, zachyče tam. Věčka jsme na něj. Jsem trošku větší, no. Ale ne, omočil, to nevadí. Kromě se málem narazil. Šakra. Tak to je k dnešnímu videu všechno a já vás budu vítat v dalším videu. Ahoj.